že jsme se dneska vypravili do IKEA. Tohle je plná krás. No, tady se zatím můžete podívat, co tady zatím jako máme koší. Ale samozřejmě, že potom asi jsme se domlouvali, že natočíme nějakou tu, nevím, jak se tomu říká, hol nebo něco, prostě co jsme si koupili. Takže jsme si dneska udělali výlet do IKEA a samozřejmě původně jsme šli na oběd a nic jsme vlastně nechtěli ani kupovat, no ale samozřejmě, že se nám to zase trošku zvrhlo. Jasmínka teďka ještě běžela zpátky nahoru, protože jsem ještě dělala nějaký příborník, který chce využít jako na make-up. A takže já se tady ještě takovou mezi tím porovním. A podívejte se tady na tu krásu, co se mi tak líbí tady tohle. Takhle celý altán. A tady se mi jako líbí strašně tady ta barva těch talířů, to jsou úplně nádherný. Úplně miluju tady ty barvy. Ty jo, fakt krásný. Krása. Hrníky. Druhá je kost. O, taky pěkný. Tvrdá velikost. Hele, a pro milovníky grilování, tak to je úplně super, ale jako 18 tisíc, jo. Ale má to tady všechno. Skříňka tady, aha. A tady je ještě takové na nádobí. Vypadá to hezky. Vypadá to hezky. Jako taška samozřejmě jako nesmí chybět, že? Teď tady sedím v mega pohodlným křesle a to chci, to chci. Za mnou je tady cenovka. Jde dát si 490. Ale úplně mega krásně se v tom sedí. Přizeli jsme, teď tady ležíme s Jasmínkou a jako chtěla by to si zdřímnout. Nic, tak půjdeme jako plakeka se no a vidíme, co budeme dělat dál. Tak a ještě tady samozřejmě nesmí chybět švédské speciality. Tady se ještě podíváme. Možná ještě tady něco vezmeme. No tak tady ještě tady máme rádi tady ty tyčinky. Ale my teda jako bychom neměli nic takového. No.
samozřejmě levné knihy nesmí chybět. Tady máš Spřízněné duše za 49 korun a to je úplně nádherná knížka. Takže ahoj, já vás ještě jednou bych chtěla přivítat u našeho videa, které vlastně se odhrává z velké části v Brně, v IKEA a v levných knihách. Doufám teda, že to video nebylo, jakoby nemělo špatnou kvalitu, nebo prostě, že jste to vydrželi, protože zdá se mi, že tam bylo jako dost hluk a já jako ještě nejsem žádný youtuber, abych si chodila a jako vykládala si úplně nahlas prostě do telefonu, tak jak už to umí moje dceruška. To přece jenom ještě nejsem na tom ještě tak jako úplně dobře, takže úplně jsem tam nechtěla jako mluvit nahlas a teď, jak jsem to stříhala a dávala jsem to dohromady, tak to, mi to přišlo, že to je málo slyšet, jak tam mluvím. Ale tak jestli, že to bylo jakoby takhle hrozný, tak prostě si třeba stlumte zvuk úplně a jenom prostě se mrkněte prostě po IKEA. A jak jsem slibovala v tom videu, tak vám ukážu, co jsme si koupili za drobnosti, nebo co jsme si prostě koupili za věci. Nečekejte jako nějaký úplně obrovský nákupy, fakt to jsou prostě vyloženě drobnosti, kravinky a jako věcičky do domácnosti. Takže já to prostě vezmu takhle, jak to tady budu tahat z tašky, mám tady dvě velké tašky, z IKEAcky, protože tašky taky potřebujete, že jo. Mimochodem se mi zdá, že je trošku zmenšili, že bývají takový větší ty tašky, ale jako za 15 korun jsou super, protože já do nich dávám i věci, když potřebuju jako sezóně uklízet nějaký věci, peřiny. No, když peřiny už se do nich asi nevejdou, ale prostě taška z IKEA se vždycky hodí. Tak, takže co tady máme? Takže jako první věc tady máme takový roztomilý houbičky do sprchy. K tomu hlavně přivedla Jasmínka, protože říkala, že Davča jako syn, že to používá, máme doma takovou nějak jednu starou. A ona říkala, že to používá, takže jsme mu je vzali a mně se líbily ty barvičky, že jo, to úplně tady tu barvu úplně miluju a byly za nějakých, myslím, 29 nebo 39 korun. Teď nevím, já jsem tady měla někde účtenku. Za 39 korun tady takový krásný tři houby, takže to je pro Sinátora. Potom to se nám líbilo už, jak jsme byli v restauraci, takže takový skleničky za 19, ty jsme teda vzali dvě. Já jsem jako prostě ulítla na růžovou barvu. Tak máme dvě růžové skleničky, abychom dodržovali pitný režim, protože to je hodně důležité. Tak potom mám tady takový pořadač, ten mě mrzí, že jsem si nevzala jich víc. Nebo jako pořadač, je to takový organizér. A je to takhle vlastně na věci zase, třeba na zimní oblečení, nebo na plišák, nebo prostě co všechno potřebujete uskladnit. Taky to stálo 39 korun, tak to mě mrzí, protože je to na zip pěkně. To mě mrzí, že jsem si jich nevzala víc. Protože určitě je spoustu věcí, co bych jako do nich věděla, který do nich bych jako měla uplatnění, co bych do nich dala. No. Potom tady máme dvě takové bedínky. Ty stály, myslím, 19. Jenom úplně obyčejný, ale my jsme si říkali, že si do nich dáme v koupelně. Máme tam na okně prostě
ty krémy tělový mlíka a tak, takže asi do toho, anebo do kuchyně, prostě jako univerzální využití. No, pak jsem si vzala tady 4 utěrky. Jsou tam 4 kusy. Jedna je taková květovaná velikost. Klasika, normální veliká velikost. Potom je tam taková s takovým vzorem. Kytičky a takže jakoby každá jiná. No, tak super, ty utěrky jsou vždycky potřeba. Tak já jsem tam chtěla hlavně kvůli tady tomu boxiku. Myslím, že to jde dobře vidět, protože mám tady naproti mě mám tady takovou tu čtyřku, takovou tu klasickou skříňku knihovnu, ale ne takovou, není to taková ta úzká, ale taková ta širší, jak jsou 4-8 a takový ty díly. My jsme doma to strašně moc využívali, protože děcka to měli v pokojíčku, já to tady mám a jako dost se to u nás využívalo, a takže jsem potřebovala, protože jsem tam měla takový z Pepka, takový podobný organizér, který se mi rozpadl, a mám tam krémy a takové věci, jako co jsou ještě nový a co čekají na využití, takže do toho. Takže ještě jsem se rozhodovala, jestli si nemám vzít růžovej, ale toto mi přijde, že to je lepší, protože mám tady žlutou sedačku, nábytek taky bílej, takže mám tady ten mám jeden. No, potom tady mám, jako, jmenuje se to vznešeně botník, ale nevím, jestli jako to zase nebyl nějaký jako fail kup, jo, to jsem jako vždycky, člověk se tam vždycky nabudí, a je to takový jako botník, a jako když se to poskládá, tak je z toho takovej botníček, aha, jenom takový jeden, jo, no, to zase řekne manžel, že to je pěkná kravina. A protože my máme jako tady takovou malou chodbu před síň a máme tam jako schody a na těch schodech máme ty boty, tak taková jako ten nápad byl, že si to dám na ty schody a tím si udělám jako ještě jedno patro. No, takže se jsem si dostala toho 99 korun, tak to se jako někde se to jako upotřebí. No, další věc, co jsem nutně potřebovala, jsou tady tyhle dozičky. Měli tam takovou velkou sadu za 99 korun, ale byly tam jako různý od rozměry, i velký, i menší, i malinký. Ale za první jsme to vyhodnotili s Jasmí, že to nemáme kam dát, protože máme kuchyň úplně narvanou jako prostě věcma. A za druhý, tady ty rozměry jsou stejně úplně nejlepší, protože vejde se do toho svačina dětem, když dám do školy, protože se nějaký velký jako dozy nechci, aby tahali, takže vejde se do toho svačina, toasty většinou, když děláme, no a nebo to je na takový ty zbytky od oběda, že to byl tuhle někde nějaký takovej jako reels, nebo nějaký takový, jak jsou taky ty blboviny na Instagramu, a že vlastně tam bylo, což je přesně náš případ, že jako to dáte do ty ledničky v té dóze, abyste to za týden stejně vyhodili, že jo. Ale jako nevyhodíte to hned, vyhodíte to až pak. Až je tam zpravidla, někdy tam máme i plíseň, že jo. Prostě je to zahrabaný vzadu a pak se otevřete. Nevím, jestli to tak taky máte, ale u nás to teda tak platí, že stejně to dám do ty ledničky a stejně většinou, ne, jako neříkám, že vždycky, jo, jako by to nevypadalo, že jako nešetříme jídlem, ale jako dost často se nám stane, že se to pak stejně vyhazuje, no. Ale ty jsou dobrý, oni tady i dobře drží, takže z těch jsem měla radost a ty stály nějak 20, myslím. Úplně jako super. No a další věc, tady máme pánev. Tak haj, není moc velká, chtěli jsme takovou menší, mohla by být ještě i menší, ale no uvidím, no, jako kvalita to asi taky nebude nějaká hvězdná, ale jako u nás teďka strašně frčí poslední době vajíčka. Každý si dělá večeři sám, já jsem taková matka, že, nebo taková matka a manželka, že si každý musí dělat večeři sám, už skoro aj oběd. Takže děti si dělají po jednom, ten si každý prostě co chce, i manžel. Myslím si, že jsem si hezky naučila. No, takže ty pánve, jako, a nikomu se nechce umývat ty pánve, že? Takže ty pánve prostě u nás jedou, takže pánev ta se nikdy taky neztratí. Další věc, kterou jsme koupili trošku neplánovaně, ale to si koupila Jasminka, dcerka, a to si koupila takový příborník. Ale ona, já to takhle nakloním, doufám, že to nevysypu, ona to má takhle jako organizér na šminky. Tak to trošku natočím. Koupila si 2. Hned si to tam jako nainstalovala, protože byla z toho strašně nadšená.
A já jsem říkala, že budu taky natáčet ten jako haul, nebo co to je, a ona teda říká, já ti to pak jako půjčím, ale prostě chci to mít už jakoby nainstalovaný, takže takhle 2 za 59 korun jeden a jako složí to jako organizér na šminky. Ani věc, kvůli které jsme vlastně tam jeli, takže holčička potřeba zrcadlo, já teď je, vám je ukážu, ale musím opatrně, nesmím na ně sahat, abych jí to nezamatovala, protože to by teda bylo zle. Takže pouze za stopku a takový zrcadlo na líčení. Jo, takže vidíte, beru to tady důkaz, že na to nešmatlám, protože má to vyleštěný a jako nesmí se na to sát. Tak jsme měli IKEA v té hlavní části. Já jsem tam obdivovala, mně se tam prostě ten jejich styl líbí, takže jsem tam obdivovala tu koupelnu, co jste tam viděli. I ta kuchyň se mi líbila, prostě ten styl je takovej, prostě jakoby mně se líbí ten jejich styl, ten severský. Líbí se mi tam strašně i to venkovní posezení, i když ano, asi jako je to takový, není to úplně taková kvalita, je to takový fórový. A jako je pravda, že se to hodí spíš jako takhle na ty balkony, nebo jako na nějaký velký zahrady, to není, to by asi chtělo jako bytelnější nábytek, ale jako mně se to líbí, takže to jsem vám tam ukázala, grill. No a pak jsme si tam sedli, strašně se dobře pohodlně se sedělo v těch sedačkách, jak jsem tam říkala, nevím, jestli to teda bylo slyšet. A protože už jsme toho fakt měli hodně, takže jsme se tam chvilku odpočinuli a tak. No a potom jsme se přesunuli do toho obchůdku švédských potravin. Jsme teda vzali tady tu marmeládu pomerančovou, kterou strašně máme rádi. My se teda teďka snažíme tomu sladkému vyhýbat, ale jako tomu jsme neodolali ty pomerančový, protože no to je, navíc to je pomerančová a z černého bezu. Kdo jste ji nevyzkoušeli, tak je výborná. Potom jsme vzali klasika omáčky ke kuličkám. Vzali jsme čtvery, protože jsme vzali ještě bratrovi dvě, takže máme 4 omáčky. 29 korun. No, jako takhle, no, ona, jako já si myslím, že ta omáčka není takový žádný zázrak a jako úplně v pohodě se dá udělat jako doma, ale no tak za 29 korun jsme vzali. Klasika čokoláda, ta nesmí nikdy chybět, vidím se, dívám se, že je trošku rozteklá, mléčná, mají i hořkou, oříškovou, taky za super cenu, nevím, za 20, myslím. Takže čokoláda a Jasminka si vzala tady ty tyčinky. Já jsem vám je tam ukazovala ve videu, mají je tam, měli je tam po dvou, anebo měli tady to balení po jednom, což je pro nás jako lepší, nebo já to jako nesmím, ani nechci to jíst, já to jako ani nebudu jíst. Ale dcera si to, že jako stačí, když si dáte jednu tyčinku, když jako se snažíte zhubnout, tak je to lepší, protože když už to otevřete, tak většinou to sníte, že když jsou tam dvě, ale takhle je tam teda jedna, takže takhle balení, nevím, kolik tam je, stálo to asi 70 korun. Potom jsme se teda přesunuli do Levných knih, do Olympie. Tam jsem nebyla už strašně, strašně moc dlouho v Levných knihách a minulý video jsem se tady jako strašně holedbala, že neuvidíte žádný nový knížky, žádný knižní přírůstky, protože já už jako šetřím a nic už si jako nekupuju. No, ale to by nedělá tady madam v Levných knihách, takže samozřejmě, že jsem neodolala a koupila jsem si Gabriela García Márqueze, Plukovníkovi nemá kdo psát. Nevím, teďka, jak mám ten plánek, co budu číst, tento měsíc, tak tam mám taky od Márqueze knížku, protože mě na ně nalákala Lucka Zelinková, která o ní mluvila. A už teda teďka nevím, jak se, teďka nevím ten název. No to je jedno, to uvidíte potom. A ona o ní mluvila, že vlastně ta knížka jako u ní vyvolala tu touhu studovat literaturu. Tak já jsem si dala do mého plánu, protože je taková tenoučka, no a když jsem tady viděla toho dalšího Márqueze, Plukovníkovi nemá kdo psát, je to taky tenoučky, 79 korun, tak jsem si vzala jako do sbírky a možná si taky přečtu, já si myslím, že to bude taková divočina, protože ten Márquez se jako nečte lehce, vzhledem k tomu, že to je magický realismus a má takový zvláštní styl psaní a jako každý to asi ani by nedal nebo nedává. Já jsem četla teda od něho 100 roku samoty a už si to vůbec nepamatuju, ale chtěla bych si to někdy přečíst. Koupila jsem si ještě jedno potom, když to vydali, tak jsem si koupila nějaké nové vydání. Myslím, že... Ne, tak já to úplně motám. Ne.
100 roku samoty jsem četla a já jsem si koupila Láska za času cholej a to jsem taky možná četla už, tyjo, teď nevím. Ale 100 roku samoty jsem četla, to je jako právě základní takový magický realismus, jo. Jak se tam rodí pořád ty generace a nakonec ten závěr, nevím, jestli vám ho mám říkat, co se narodí dítě, takový trošku to zmutovaný. No takže to jsem si koupila teda Gabriel Garcia Marquez a jako druhou knížku jsem si koupila Alison Weir, to jsem vám tam taky ukazovala, a tady tu Alžbětu z Yorku, Poslední bílá růže, samozřejmě hnedka se mi podařilo ji tady zohnout, protože jsem si ji nacpala do kabelky, tak jsem byla naštvaná. No a ta byla za 179, no jako zdá se mi, že ty levné knihy taky už jako podražily, no ale oni podražili jako i normální knihy, takže musí podražit i levné knihy, no. Ale mám z ní radost, je to hezká obálka a mám další do sbírky, už jich mám hodně. A jako jinak oni jsou drahý a jsou taky dost jako nedostupný. Občas. Nebo i jsem zháněla třeba nějakou a byla brutálně drahá třeba kolem tisícovky, protože v antikvariátu, protože třeba nebyla, že jo. Takže to byla Alison Weir. A to je všechno z našich nákupů sobotních, takže doufám, že se vám video líbilo. A mi tady někdo zvoní zvonek zrovna, takže se s vámi rozloučím. Mějte se hezky, toto video líbilo, budu ráda, když mi zanecháte nějaký komentář, nebo like, nebo mě budete odebírat. Každopádně mě to jako potěší. A mějte se hezky. Můžete mi napsat cokoliv chcete, jestli něco z toho máte, co jsme si koupili, nebo máte s ním nějaký zkušenost, nebo jestli rádi chodíte do IKEA, vůbec mi napište. A budu se těšit zase v příštím videu. Mějte se hezky, ahoj.